Nechápu, jak to přežil teda do píči, vole. Přesně tam byl, na pravé straně. Leze ven. Ty pičo, tě někdo jmená od baráku, co? Já to nešlo po mně. Leží tam, kde zhodil ten granát. Já důvodně, abych byl krytý tím balíkem, vidíme kam dojde. Mm-hmm. No. Ještě mám půlku ještě. Granát, máš granát, co už? Nemám už. Ale. Tak tam mám ho, je mrtvý. Něco semka přilítlo. Granát, ano. Aha, tak jo, no. Já jsem se schoval z druhé strany, ale dorazil mě tím. Já jsem ho zabil, ale taky.